Strana 35, cvičení 4, přečteme si zadání. Který obrazec je třeba doplnit do čtvercové sítě, aby vznikl obrazec osově souměrný podle osy O. Čili sem do té šedé části mám doplnit některý z těchto obrazců do té čtvercové sítě. A aby to bylo osově souměrné, to znamená, že když bych tohle to zavřel jako knížku a měl tohle to zelené nabarvené, tak se mě to sem obtiskne. Tohle není úplně jednoduché, podíváme se na interaktivní cvičení, kde si to natrénujeme. Tak z krabice vysypeme možnosti. Tak, osa je tady a tady to malé T je jeden sloupeček od osy vlevo, čili tady, čili tady musí hnedka začínat. No a to je kde? To je tady a tady. Tady nahoře. No tohle je jiné tečko tady. Tohle. Jo. To tam patří. Výborně, padlo to tam. Ještě si to budu trénovat. Obrácené U možnosti. Jedna. Tady, jedna, tady. Tady ty mezery jsou. Čili to Učko musí začínat přesně. No ne, jo. A ještě jsem zapomněl, že nahoře musí být jedna volná řada. To odpovídá tady tomu. Takhle, výborně. No a teďka, tady jsou dvě, tady je jedna řada, takže tady ještě jedna řada musí chybět a musíme začínat hned od spodu. Tohle by to nebylo, i když to vypadá stejně ten obrazec, ale tady. Jo, tak, to jsme si trošku natrénovali, a teďka jdeme sem. Tak, vybíráme. Určitě nebudeme vybírat C, to je něco jiného. A teďka, kde to položené L bude, musí mít nahoře jeden volný řádek. Tak to je tohleto, a tohleto není to D, takže D nechci. Dál. A musí to začínat. Přesně na levém okraji. Čili to není už áčko, tam je ještě jedna mezera. Takže já vybírám B a svítím zeleně, takže jsem to vybral dobře. Na tohle cvičení pozor, to není úplně jednoduché.